Sam prema gezar don bola ya cenzo vinyas brunyas bema junas jesudrak kordu kandro man bengor kedi jesudadrubji. Pierre Lachaise znám asi 30 let, zhruba o svých 18, kdy jsme se potkali na semináři malých jevištních forem u pana doktora Ivana Vyskočila. A od té doby se vine naše přátelství a postupně i spolupráce na jevišti. Není to jenom hudebník, divadelník, spisovatel, básník, vynikající sauner. Je to také psycholog a jeho zaměření asi celoživotní je na Karla Gustava Junga. Pierre se aktivně věnuje terapii a mezi jeho klienty patří také drogově závislí lidé. Závislost je v podstatě stav, ve kterém člověk se zavěsí, na něčem visí a potom to může dovést třeba člověka až k oběšení. Já znám lidi, kteří třeba jsou závislí na čaji. Prostě bez čaje nejsou prakticky vůbec schopni fungovat. A pokud nemají svoji každodenní dávku čaje, tak vlastně s nima není vůbec žádná řeč. A to by člověk řekl, že čaj je normálně povolená droga, že jo? Ani se vlastně často neoznačuje jako droga. Já ani nevím, proč se tomu říká droga, ale zřejmě proto, že to je... Říkám to, že... Všem mluvíš? Já tady říkám, že jsou některý lidi závislí třeba na čaji. A mluvíš jako s hrnkem? No, tak si tady možná tak mluvím trochu pro sebe, ale to je taky... Závislost. Jistý druh závislosti. Ty to máš, jo? Že mluvíš... Sedíš takhle sám a normálně spustíš? Já většinou potichu. Jo, si mluvím pro sebe. Ne, já se právě divím, já tě znám spíš jako, že potichu. A teď najednou přijdu a ty už tady tak jako... Někdy mluvíš. To do mě tak vyjede. Ty si nepočkal, až já přijdu, že si začneme povídat? Ty jsi rozjel rozhovor vlastně? Já jsem začal prostě mluvit, protože... A mluvil jsi sám se sebou nebo už se mnou? Ne, mluvil jsem tak trochu o závislosti. Já bych rád do pódium pozval zpěváka Dana Horinu. Když jsem byl mladý, tak jsem byl prostě reprezentant, chodil jsem na výběrovou školu. Měl jsem se fakt jak prase v žitě a najednou prostě jsem si zahrál na Karlově mostě písničky a šup do vazby. A já jsem měl tu zostřenou vazbu jako pro, protože jsem byl stíhaný za politický paragraf. Takže prostě suchý chleba a tak dále, tak strašlivý šok. Pak mě ještě ke všemu nějak dvakrát docela natvrdo vyslýchali kontráši, takže to jsem byl bezvědomý po těch výsleších a tak. A pak jsem se prolomil právě do toho, že jsem to všechno jako vzdal. Jak se to může stát, že taková svobodná bytost, jako je člověk, která tak ráda operuje s nějakým pojmem svoboda a nezávislost, se dostane do vleku v podstatě úplně směšných věcí, jako je třeba cukr, nebo tabák, nebo alkohol, a dostane se do vleku, a přestane být vlastně sama sebou, tato ta bytost svobodná, úžasná? Já si myslím, že to je možný jedině tím, že dejme tomu, kdybychom si vzali jako příklad ten tabák. Tabák musí přece existovat a reprezentovat nějakou mocnost, nějakou sílu. A v momentě, kdy člověk zapomene, že tam je ta síla a že s tou silou je možný komunikovat, dokonce, že to je nutný s ní komunikovat, tak on ji začne jenom používat. To znamená, že určitá část jeho pozornosti se oddělí, odchýlí od té komunikace. Jenže ta síla toho tabáku nikam nemizí, že jo? Ta zůstává a vlastně se do toho člověka infiltruje neviditelným způsobem. A to začne zmocňovat. Aniž by ten člověk si to přesně uvědomoval, on potom jenom místo té jedné obřadné cigarety nebo dýmky vykouří těch cigaret třeba 60, že jo? Vlastně, a zajímavý je, že s daleko menším účinkem, s daleko menším uspokojením a proto ho to znovu a znovu vrhá do opakování té situace a vrchol podle mě ve chvíli, kdy on vlastně kouří tak mechanicky, že už to ani neví. Už neví. Už prostě je kouřen. Je kouřen, je skrze něj kouřeno. Když je květen, je krásný den, tobě mě bylo za 6 dní 18, když mě zavřeli, takže mi bylo, já nevím, těsně před 18 s kamarádem po Karlově mostě a tam sedí lidi a mají kytaru, tak jsme si přisedli, že jo, dlouhý vlasy, svoboda, no a tak jsme začali hrát.
tak tam přiběhli policajti, co se děje. No a pak už to rovnou jelo. No. Benzín, benzín, tak už nám zdražili benzín. Chleba, chleba, snad nám nezdražej i chleba. Chcípnem za plotem v tom našem strategickém státě. Proč jste nás osvobodili, když nás teď zase zavíráte? Mě prostě zavrli za protistátní písničky. A já jsem do té doby měl úplně normálně nalajnovaný život. Výběrová škola, vrcholový sport, takže já jsem měl stále program. Najednou to skončilo, vyhodili mě ze školy, vyhodili mě z reprezentace a přede mnou byla nějaká jakoby existenční díra. A taky ztráta kontaktů, protože a bylo mi nějakých 18, jo. A vlastně jediný, kdo byl za mnou stál, byli rodiče, takže jsem začal hledat nějakou jakoby svoji cestu. A v té době se stalo, že jsem jednou náhodně, a vůbec jsem po drogách netoužil, jsem dostal od toho Freuda, že jo, první dávku. A to byl tak silný zážitek, že si myslím, že fakt by mohl vydržet na celý život. Především se pokouším zjistit, nebo pomocím, aby si uvědomili, co mi ta droga supluje. Jo, co ona vlastně, jakou díru ona ve mně jako zacpává. Druhá věc, pokouším se dostat se s nima k těm zážitkům, psychedelickým nebo různým, který jim to jakoby dávalo, a pokouším se tyhle ty zážitky neinterpretovat, ale aspoň nějakým způsobem jim pomoct, aby je integrovali. Jo, to znamená, aby to teda nepřišlo vniveč. Jo, aby to neodplynulo jen tak prostě jako s tím všedním dnem. No a třetí věc jako je, že se pokouším v nich posílit vědomí. Jo, tu vědomou část, kterou oni prostě mají a potřebují ji nutně ke svýmu vezdejšímu fungování. Vlastně to přijetí té vlastní slabosti je ta výhra. Jo, že si vlastně uvědomím svoji nedostatečnost, svoji bezbranost a to je potom ta výhoda, než říct si, teď mám vůli s tím praštit. To silový, to tam je daleko krátkodobější, než to přijetí té slabosti. To znamená přijetí svýho lidství, svojí zranitelnosti, jo, svý duši. Ano, vlastně. Tak, přesně tak. Mm-hmm. Takže pokora tam hraje velikou roli. Já jsem vlastně jako slavná rocková hvězda přišel do léčby a teď jsem měl najednou poslouchat keci lidí, který mě sáhli ani po paty. A oni je tam začnou prostě stloukat. Jste sebestředný mluvka, stejně neskažený jako ty ostatní a tak dále. A teď najednou člověk vlastně ty noce tráví sám, nemůže spát a najednou přes tu pokoru tam začíná vyrůstat to uvědomění, že ano, i tak mám tu velkou cenu, sám pro sebe. Já jsem to měl na tři etapy. Začínal jsem v 74. roce, jsem to měl poprvé a to jsem to bral od roku 76 do roku 81. A to byly ty experimentální fakty 70. leta, že to byla... No, pak jsem 10 let abstinoval, pak jsem bral rok, v 91. roce 7 měsíců intenzivně a pak to ještě dojelo, pak jsem byl 6 let čistý a na konci to byl ten sebelikvidační program od toho roku 97 do toho roku 2002. Takže dohromady 12 let jsem bral, ale v rozmezí 27 let. Během těch pár měsíců v té léčbě zjistíš, jak seš na tom, jaký byl důvod vlastně té závislosti. Že když u mě rozeznali, že to je hodně psychospirituální krize, tak jsem nastartoval daleko rychlejc a daleko rychlejc šel i ten vnitřní impuls k té změně. To znamená, že bratru po roce a půl jsem v podstatě si byl jistý, že už ten normální stav je pro mě pozitivnější než ten stav po té droze a už jsem s tím dítětem nemusel bojovat. Už nestal jsem se ještě hned dospělým, ten vývoj se dohání, ty roky ztracený postupně, ale už tam nebylo to úsilí. No jo, když by to u každého proběhlo tak jako u tebe. No. Radši ten termín, že duch poklepe člověku na rameno. To se mně zdá být takový jako víc ličtější a taky víc o životě. A je to míň taková škatulka, za kterou se dneska taky schovám mnoho věcí. Takže v momentě, kdybych usoudil, že duch ti poklepal na rameno, tak bych určitě hledal způsob, jak zjistit, co ti ten duch teda vlastně přišel říct. Tak tudy bych určitě šel. Základní metoda, kterou používám, je skutečně rozhovor. Prostě rozhovor považuji za nejličtější způsob, kterým se lidi můžou potkat. Protože
cítí navzájem svoji auru, cítí svoje reakce, sám si člověk může uvědomit, jestli říká to, co ten druhý slyšet chce, nebo jestli říká to, co cítí jeho srdce. To též se dá poznat i z druhé strany. A zároveň to má takovej, podle mě teda, jakoby nenápadný aspekt, že to totiž vypadá jako všechny situace, které v životě denně zažíváme, ať už si kupujeme rohlík, anebo objednáváme prostě něco v restauraci. Když se ukazuje, že je potřeba se dostat trochu dál, a tohle to vždycky přichází od klienta, tak používám někdy buben jako na změnu vědomí, který vlastně otevře tranzovní stav. A párkrát už jsem udělal i to, že jsem s tím člověkem dělal třeba holotropní dýchání. Neměl jsem odvahu, dva pokusy o sebevraždu, vždycky tam tomu něco zabránilo, takže nakonec jsem prostě zjistil, že asi bude lepší, když kusím tady ještě vydržet, že tu mám bejt. A jelikož jsem věděl, že sám už s tím neumím nic udělat, tak jsem si nakonec rozhodl, že půjdu tý léčby. Tak. No a teď jsme v našem doléčovacím centru. Tady je chráněný bydlení. Tadyhle mají byty. A jdeme k nám do kanceláře. Ten klient prostě, když končí tu léčbu, tak zapaluje vevnitř svíčky v každém tom svícnu. A ty svícny znamenají tohle, to je fakt krásný, jak až by to pro všechny lidi bylo čitelný. Abstinence, odpovědnost, pokora, důvěra a sebedůvěra, moudrost, životní energie a láska a štěstí. Tak kéž by všichni lidi se snažili to v sobě rozžehávat. Tak napůl mám práci v Music City, napůl mám psychoterapii, pak ještě dělám terapii soukromně, pak hraju s kapelou, že, s Merlinem, no a ten buddhismus, to je úplně všechno, to vlastně zastřešuje veškeré moje konání tady. Tam se ty role nějak nedělají, to prostupuje úplně všim. Z té závislosti vede jediná cesta, a to je probuzení dospělé části. Tý, která je ochotná nést nějakou zodpovědnost, tak je vždycky, jakoby, když jsem mohl vidět člověka, který konečně řekne, a zažil jsem to párkrát už v té terapii, že mi najednou někdo řekne, uvědomuju si, že jsem se celou dobu choval jako úplný hovado. To je svatá chvíle. Většinou uvidíte v očích toho člověka najednou klid, smíření se sebou samotným, odpíchne se od nějakého dna, a může začít prostě žít. Jo, zatímco dokud tam pořád bude mít to alibi, tak si myslím, že závislost jako není překonaná. Ta sebekázeň, myslím, že nemůže přijít jakoby, protože se má, že k ní musí člověk dospět nějak sám. A já si myslím, že to je skutečně ty, když já s těma narkomanami teď jak dělám, tak 70% z nich jsou děti, které jsou fakt jako hodně citliví a nedokázali se s tím světem, tak jak je nastavený, takový dravej, jakoby vyrovnat. Mají tam nějaký ty vnitřní bloky, které vedou k tomu, že nejdřív teda tu drogu berou jako kvůli tomu požitku. A pak už vlastně zjišťují, že se tam nechtějí vracet, takže to narůstá, ta potřeba být v tom druhém světě. Pak jsem normálně třeba už byl na tom tak, že v tom závěru, že jsem to rozjel, takže jsem si prostě chodil půjčovat poznámek ty 200 na lajnu a už jsem prostě byl klasický feťák, no. Už jsem prostě nebyl schopný chodit do práce, odstěhoval jsem se od rodiny, bydlel jsem v autě, kouřil jsem vajgly, který jsem si prostě, že jo, vždycky nějak jako zubalil do papírku a jet sem zbytky z kontejneru tam u nás na Pankráci v Tržnici, co vyhazovali Vietnamci a tak. Mě třeba pár klientů řeklo, zcela nezávisle na sobě, že pro ně nejvíc léčivý je to, že oni cítí,
že jsou zcela jako přijatý, že je jim otevřený prostor a oni v tom prostoru si můžou dělat, co chtějí. A že jakoby necítí ode mě, jako že by byli posuzovaný nebo jakýmkoliv jiným způsobem hodnocený. Prostě jsou akceptovaný takový, jaký jsou, což je samozřejmě situace, chápu, že je léčivá, protože to taky není běžný, že jo. Naopak jako tady člověk, když se jenom trochu projeví, tak se zdá, že už rovnou se stal terčem všech různých jako hodnocení, ať už pozitivních nebo negativních. Ale já jsem slyšel teďka laickou definici terapeutů, to hrozně hezky, že jsme placený přátelé lidí. Že mají možnost se vypovídat, že jsou přijímaný. No. Ano, ano. To, co by mělo normálně fungovat, tak proto si jdou vlastně na tu terapii. No. Něco na tom je? Mnoho lidí skutečně je přesvědčeno, že bere drogy, řekněme, společensky přijatelným způsobem. To znamená, že on, když začne pít, tak nepije proto, aby spadnul na zem pod stůl, že jo? Nebo když si šlehne svoji dávku heroinu, tak ne proto, aby si za půl hodiny šlehal další, ale prostě proto, že má sobotu večer a tu on si jako užije, protože celý týden musel hákovat a teď si dá jakoby volno. Tak to si myslím, že může mnoho lidí považovat za společensky přijatelné konzumování drogy. Nebo nějaké takové ty, co používají údajně, se tak říká, umělci, novináři, takové ty, jak se tomu říká, ty kokainy, takové ty urychlovací drogy, které tě tak jakoby ti pomůžou lépe plnit ty pracovní povinnosti. Ano, a pak to je všechno mnohem rychleji a člověk to stihne mnohem víc. Za daleko kratší dobu třeba napíše román, že jo, někomu by to trvalo 10 let a chlapík si jde, vezme kokaina, napíše to za 2 měsíce, ale pak to zkusme číst, že jo, no, to je všechno. Takže si na to asi taky něco vezmeme, tak třeba se to bude číst perfektně. Potřebujeme se dostat do toho rauše. No. Den sem pemageza don bolam ya tendogi. Máš pocit, že seš, že znáš celý vesmír, no. Není to nějak, nedá se to nějak konkretizovat, prostě ty to víš a není, je to nepředatelný. A ty děje kolem tebe jsou v tu chvíli v podstatě hodně podružní, prostě to jenom probíhá se, jako když seš ve filmu. A ty seš úplně jakoby roztroušená do celého vesmíru, no. Nemáš v obrysy nic, nemyslím tělo, ale to tvoje vnímání, no. Bylo to krásné. Já jsem třeba udělal takový pokus, že jsem 3 roky nepil alkohol, vůbec žádný alkohol. Vzniklo to proto, protože jsem na konci jednoho roku, jak byly Vánoce a Nový rok, jak jsme se navštěvovali s různými známými, tak jsem najednou postřehl, že úplně mechanicky se pořád pije, že se někam přijde, dáš si decku panáka, a tak všichni jako popíjeli. A já jsem si najednou říkal, proč to vlastně děláme, když to žádný kloudný důvod nemá, je to taková už jako opravdu mechanická záležitost. Tak jsem si řekl, rok nebudu vůbec pít žádný alkohol a budu sledovat, co se tím jako stane. Bylo to tak opojný zážitek byl, že jsem to prodloužil na 3 roky. Zároveň to mělo takovou nepříjemnou rovinu, protože jsem najednou zjistil, jak strašně rychle jsou lidi opilí a jak skoro pořád jsou opilí. Když potom člověk tomu pervitinu jaké delší dobu, tak se stává, že se dojde ke stavu depersonifikace. Já jsem prostě byl v autě a někde v dálce za komínem bylo moje já. Nemělo žádný tvar, nic. A tam odsaď jsem já sám sebe řídil, jako dálkově, jako autíčko. Jednou v životě jsem měl nějaký houbičky prostě. Tak nějak jako skoro až nedopatřením prostě jsem najednou... V Míchanici? No to ne, jako prostě jsem se najednou ocitnul v situaci, která mě překvapila a někdo mi řekl, tadyhle jako houbičky máš a nechceš si to zkusit, tak jsem si říkal, no co, proč vlastně ne? A pravda je, že to byl velice zajímavý zážitek, byla to zajímavá zkušenost, ale už při proměně toho vědomí mi můj vnitřní mistr úplně jasně řekl, jednou v životě ti to úplně stačí. A já jsem nikdy v životě nepocítil jakoby chuť tohle opakovat. Ten zážitek byl jako zajímavý, byl plnej, byl pro mě nesmírně inspirativní, ale nikdy mě nenapadlo,
znovu to jako zkusit. Já mám minimálně 60 smrťáků kolem sebe s mezi přátelema. Přátelema neznámejma, no. Je to jako zpráva o kolektivní sebevraždě. Možná to je jedno s druhým, ne? Že se to tak jako by ta naše civilizace bordí tak zvláštním způsobem ze všech stran. No určitě. A hlavně to, co říkáš, z toho je přece úplně evidentní. Vidíš to, co se děje? To třeba my jsme závislí na elektrickém proudu. A teď jsme uviděli krásně naši závislost. Ale jádro problému je jednoduchý. Tomu člověku schází láska, ale ne ta láska, o který my tady mluvíváme v naší Evropě, v našich filmech a knihách a v těch jako vlastně programovacích schématech, kde to je ta žádlivost a nevěra a blebleble, tyhle ty vztahy. Ne. Láska jako taková. Láska jako fenomén, o kterým mluví domorodci, láska jako fenomén, který vytváří všechny formy života. Láska jako to, co umožňuje to, že tady jsme, že tady sedíme a díky tomu teďka tady natáčíme. Jestli uprostřed tohoto marazmu je možný se stát Buddhou a udržet si tento stav, pak to musí být velmi silný buddhovství. A možná, že všechny narkomanské pokusy jsou donkichotskou touhou tohle najít. Třeba. Guru Pemasi. Bez týhle mantry všechno. Víc nemůžu. Další kriminální případy v přímém přenosu. Pomozte nám vypátrat pachatele. Na Stopě s Romanem